Na koncerte. Skúsime to? Ale ty kameru, kam sa to kúkáš? Udal. Skúsme? Super, tak to skúsime s hudbou. Chce až do Valmezu, jak na ní čekají ty chlapy, takže asi těžko, no. Ale když tak, víte co, já už vás tu nechcem, běžte tam. Ale běžte tam na tu stage, tam začíná další kapela, tady už fakt nic nebude. Ale Ewa bude čekat venku. A ty jo, autogram. Autogram možná bude. Já vám ještě zjistím, jestli si myslíte. Každopádně za 20 minut bude tady mít autogram k Simply X a s Evou vám to ještě řeknu, až to zjistím teda. Nicméně běžte tam, já vám pošlu na Valmez stage. On to vem si je. Ale lidi fakt, běžte. To je za chvíli zav. Běžte na Valmez stage, já vám pošlu. Kdo? Tamhle, hele, tady v tom Radega stage, tady. Všechny autogramy Jary budou tady, ale teď tam bude Xinlix asi tak za 4 hodinky. No rozhodně až po něm, jestli bude.
Tak běžte, hele. Běžte na Valme stage. Ještě za mým kamarádem Honzou Vývotem, to je psycholog z Kladna. Jste tam ready?